Snažíme se dát dohromady starou partu. Tohle jsme už dlouho nedělali. Fanoušci vás neopustili, svět na vás nezapomněl. Jasně, že to nevíde, ale musíme to zkusit. Je čas nechat hudbu zaznít. A světla nechat plát. Je čas Mapety poznat. Pojďte, bando, jdeme! Tak tohle jsou Mapeti. Páni, jsme zase všichni spolu. Jo! Pardon, rozhodilo mě to. A tohle je jejich nový celovečerák. Mapeti jsou proslulí uměleckou kvalitou, žádnými levnými fóry. Podívej, to je věc. Tohle bude asi velice krátký film. Čeká vás akce. Je, hele, co je to tamhle? Kde jako? Au, au. Hoď mě přes plot. Myslím, že je pod proudem. Tak jo, jak chceš. A byl pod proudem. Jo, byl. Čeká vás dobrodružství. Možná není potřeba, aby tě miloval celý svět. Možná stačí jedna dobrá duše. Oh, Karmi! Karmi, Karmi, Karmi! Čekají vás hrdinové. Je mi jedno, co kdo říká. Věřím ve vás. Všechny. Čeká vás jízda. Neměli jsme si půjčit větší auto? Žádný film není jako film o Mapetech. Jason Segel, Amy Adamsová, Žabák Kermit a slečna Piggy. Au, to bolí! Mapeti. Připravte se na Mapetí mánii. Již brzy v kinech.